Chceš mi něco zkázat? Podívej, ty ryby tady měla. Když mu je. Tam se půjde vidět, jo. Jde vidět prtleda. Já myslím, že takhle z dálky to trošku je. Jo, hele, tady je vidět. Tak všichni rybáři, kdo chytá Nuny, Milda, Láďa, hele, a tady u nás úplně je. Všichni za náma musíte přijet, když jsou v té škvíře. Jo, v škvíře. Tak tam naměř do té škvíry. To je taky jedna. Chytneš ji rukou. Taky tady je.